Ahoj, jmenuji se Takaha a zdravím vás z virtuálního světa. Jsme tu opět u hry Patch of Exile, protože jsem vám neukázal všechno, co jsem chtěl. Takže to ukážeme a ještě řeknu nějaké informace o tomto kanálu. Takže v minulém dílu jsem slíbil, že se podíváme do jeskyně, tak se tam brtnem a jsme tady. Abyste viděli, jak to vypadá a jak tady bojovat. No, jak bojovat asi vám neřeknu, ale že vidíte jenom kousek mapy. Orientujte se hlavně podle tyhle ty mapy, kdo neví, jak si ji sem dát. Je to nastavení. Tady. Show control minimap. Je to UI. A tady si to musíte zapnout a uvidíte i tady minimapu, jinak se dává tabem. Velká minimapa. Nějak to jsem nechtěl. Tak. Jak to vypadá? Neděste si ty grafiky, já musím rád na menší grafiku, protože mám teďka potíže s internetem, takže by se mi to sekalo, což by bylo nekvalitní a blbé. Takže musím hrát na takhle horší grafiku, mají to celkem pěkně zpracované, když tady natýt se omlouvám, že to není až tolik vidět. Co se týče monster, tak jsou tady takový zvláštní, velice zvláštní, kort jeden takovej, tenhle ten, ten je velice zvláštní. To je takový velice divný. Mě teda osobně se moc nelíbí. Ale tak co se dá dělat, to je moje věc, že jo. Vám se třeba líbit může. Každopádně já se nebudu moc vzdalovat, i když vlastně můžu, pak se stejně portnu někam jinam. Ano, tady jsem točil video, že mi tam nešel zvuk. Takže jsem to musel natočit znova. A k tomuhle tomu videu bych už asi nic neřekl, a akorát vám ukážu ještě jednu věc. Jak to tady vypadá, už teda ukazuju, můžete si to tady prohlídnout. Jaký to tady, je to tady takový tajemný a jsem tam na vás něco vybavné, prostě ani to nevidíte. Jdu zase blbě, ale super. Takhle už dobře. A jsou tady takový prostě strašně moc vedlejších uliček a všeho možného. Já si teďka portnu do jiný, jo dobrý, jsem tady dobře a dojdu si k bossovi, abych vám ukázal bose. Jestli si pamatuju cestu. To je divný, tady ty mapy jsou úplně nějaký tyjo předaný, protože k tomu portálu, jak jsem ním teďka prošel, se s ním šlo doprava dolů, teď jsem musel jít doleva nahoru. A teďka když mám jít doprava dolů, tak mám jít jako doleva nahoru, jo, nebo jako co. Slepá ulička. Co to je? Co to ještě zvědnulo tady? Tady už je mi to nějaký povědomí, tady někde bude ten portál. Někde kousek. Snad. Ne, není. No, každopádně dostaneme se k bossovi, zabijeme bosse, potom vám ukážu technologický strom, který je tady opravdu velice, velice, velice ohromný. Strašně, ale příšerně velký. A hodně zajímavý. Já nemůžu najít to bosse. To je divný. Mapa nějaká předělaná, tyjo. To ale opravdu úplně předělaná. Tady už jsem šel minule. No nic, tak já se portnu zpátky. I když vlastně nemusím, protože se stejně budu portovat. No, dojdu se teda tadyhle k waypointu. Portnu se do města. Nebo nemusel bych do města, mohl bych na nějakou mapu, kde jsou jednoduchý monstra. Třeba sem. A jak mě se portlo, ano, zase má oblíbená žabička a mouchy. Tak si ukážeme ten technologický strom, který je opravdu brutální. Tohle to je technologický strom. Vidíte, že je opravdu veliký. Ale zas tak brutální, jak jsem říkal, to není. Protože to mám přiblížený na nejvíc. A když to oddálím, tak neděste se, ale technologický strom vypadá takhle. Je to opravdu děsně velikánský. A jenom bych rád jako podotknul, že na vyskoumání jedné tady té buňky potřebujete jeden výzkumní bod a ten dostanete, když získáte level. Takže za každý level máte jednu tady tu buňku a teď jsme takový těch buňek tady prostě jako je. Jo. Je to příšerně velikánský. Protože jsou tady všechny postavy dohromady. Tady to je moje postava, tady začíná jiná postava, tady zase jiná postava.
A prostředek tam nevím, jestli je nějaká postava, ale myslím si, že ne, protože postav je tady 6 a je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tahle je 7. Tak jestli je tam nějaká speciální postava k výzkumu, nevím. Já ani tam nepůjdu, protože zase tak příšerně mě to nezajímá, těch levelů, kolik bych do toho musel dát. Je opravdu hodně. A opravdu nějak o tom netoužím, ale kdyby to někoho zajímalo, tak se tam určitě dá dostat. Ale bylo by to opravdu hodně levelů. Je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 levelů. 14 levelů, level 14 a museli byste jet jenom přímo na to, abyste se tam dostali. Takže tenhle ten technologický zdroj jsem vám chtěl ukázat. Tohleto video teda bude mnohem kratší než tamto. To první to mělo nějakých 35 minut, pokud se nemýlím, tohle to bude maximálně 10 minutový, protože tady toho opravdu moc není. A k této hře vlastně už je to všechno, akorát vám řeknu ještě nějaké věci ohledně tohle toho YouTube channelu. Nevím teda přesně kde začít, ale jak jsem říkal minule, že se k nám možná připojí jedna holka, tak ta u nás bude 100%. Videa budeme vydávat v pondělí, ve středu, v pátek, v sobotu a v neděli. Takže pondělí, středa, pátek, sobota, neděle. Neboli každý den kromě úterý a čtvrtka. Budeme vydávat videa z různých her a různá videa. Určitě uděláme nějaký, nechci říkat přehled, protože to ani přehled nebude, ani to není ještě napevno domluvený teda, ale chtěli bychom udělat nějaký rozpis, že třeba každý tu pondělí, středu, pátek, sobotu a neděli v 8 hodin se to video zveřejní nebo něco podobného, aby jste věděli, kdy se na nás koukat, aby to nebylo, že za jeden týden tady bude 8 videí a za další 14 dní žádný. To by bylo takový blbý. Když třeba my teďka budeme mít prázdniny, takže je možný, že někdo nebude doma, tak abyste nebyli bez videa. Tak jsme to vyřešili tímhle tím způsobem. Akorát je v tom menší háček, že ta holka určitě bude natáčet, měla by natáčet se mnou a sama. A potom ještě další člen mužského původu, prostě kluk mýho věku, bude zřejmě taky natáčet, není to teda jistý úplně napevno, protože no, to si nechám radši pro sebe, on by mě jinak zastřelil, ale každopádně má menší komplikace, takže to není úplně na 100% jistý, ale je to velice pravděpodobný, takže se můžete těšit určitě na videa ze hry World of Tanks, jak od něj, tak určitě i ode mě. Podobné video, jako jsem udělal na hru Patch of Exile, první díl, tak udělám něco podobného na hru World of Tanks. Momentálně vám můžu říct akorát, že jak už název vypovídá, takže je to hra o tankách a jde tam hlavně o tanky a herní taktiku. I když tou herní taktikou to není zas takový, protože na začátku, než budete mít nějaký hodně dobrý tanky, tak se tam ta taktika vůbec neřeší, protože si každý prostě jde kam chce. A i by to bylo jakoby k ničemu, tak jsem sebral docela dost dobrou věc. Tak když někde najdete tuto obálku, tak si to určitě, tak to určitě neprodávejte, protože se s tím dá vylepšovat brnění. Bych se rovno mohl vylepšit, jo. Až do maximálně 20%, tohle je fialový, takže mi to přidalo 5%, myslím, 5 nebo 2% k výdrži. A je to celkem výhodný teda, no. Dá se to, můžete těch obálek použít hodně, ale říkám, jsou dost vzácný a dá se to využívat ten bonus až do maxima 20%, což znamená, že na normální věci, bílé věci budou mít bílý nápis, jich můžete použít 10, ne, to přidává po 5%, takže 4, když budete mít takhle fialový, že to bude mít tady ten fialový název, ne tady dole, ale nahoře to Olden West The Things Think Skintera, tak to je po 2 nebo po 3%. Potom když budete mít zlatou, tak to je po 1 nebo po 2%. Po 1% nebo po 2%, teď jsem úplně jistý.
ale já vám dám do popisu tohleto videa stránku, kde si můžete najít jakýkoliv item, co dělá tohle, všechny prostě tyhle ty itemy, které se dá nějak využít na vylepšování a podobné věci, tak vám dám odkaz, kde najdete jeho, jak to vypadá, takže tam bude taková ikonka, auto bude napsaný, co k čemu to je dobrý, co to dělá. Je to docela výhodná stránka, jsem taky si tam koukám, protože si to ještě úplně nepamatuju, co to dělá. A některé věci ani nemám, takže jako si tak. A to by bylo asi teda všechno. Já se uklidím na portál, nebo to tady dokylim. Vím, že je tohleto opravdu malý video, krátký, ale chtěl jsem vám ukázat ten technologický strom a říct něco k tomu YouTube kanálu. Potom se do města. A já vám děkuju za shlédnutí. Mé další video, které se pokusím natočit ještě dneska, nevím teda, jestli se ještě dneska dostane na YouTube, doufám, že jo. Ale není to až tak jisté, přinejmenším zítra. Bude ze hry World of Tanks a bude to styl videa, jako byl, jak už jsem zmínil, jako první video na Patch of Exile, tudíž představím tu hru, ukážu vám, jak to vypadá, co se tam dělá, jaký je princip té hry, co se tam všechno dá dělat, co je k čemu dobré a podobně. Takže já se s váma loučím u dalšího videa. Ahoj!